i proponentów. Gratulujemy. Dziękuję na Karolina Tabor, dziękuję za pomysł na społeczne fotografowanie. Místo druhé, pár 681, Štěpán Rachman, Cedra Rozkova, Celá Tenčů, Fort Brzdín. Zeslíka, Celá Tenčů, Tenčů, Pár, Cedra Roz a Štěpán. Zeslíka a Rozkova, Stříbrné medaile. Které předává výrobní ředitel z pekárny pan Martin Maxa a zástupce tenisové školy. A fanfára pro vítěze. Vítězem letošního 6. ročníku ceny hradecké pekárny se stává pan číslo 59, Vojtěch Jeremán. Nikola Jahu.